Oni dali pěstovky! Ty vole, čumte na to, oni tam oni... Ahoj, já jsem Naki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Tower Defense, ale není to klasický Tower Defense opět. Máme tady Circus Tower Defense, myslím si, že by to mohlo být celku zajímavý, protože jsme to ani jednou nehráli. A myslím si, takhle, když se podívám do dálky, tak to vypadá velice celkem zajímavý. I to lobby je takový zábavný, barevný, tak si myslím, jako, že by to mohlo být asi snad dobrý, teda doufám v to. Máme hrát nějakou tower za stovku, ok, budiš. Teďka musíme najít jenom někam, kam se jako můžeme připojit do toho nějakýho, chápeme se, kam prostě máme já nechceš jít třeba tady do hallway, třeba tady možná bychom mohli jít sem, pojď třeba tady hezky, tady do tohohle, šup. A je to až pro pět lidí. Pro pět lidí to je celkem originální, bych řekla, protože to je pro celkem dost lidí. Sice jsme jenom tři, ale to vůbec nevadí, aspoň to vyzkoušíme. Jinak v popisku videa najdete odkaz na můj Instagram a můžete tam hodit like. Takže tak, ježiš, jsem mene, easy. Já rozhodně taky. Rozhodně. O, ježiši, to je roztomilý. Teďka si říkám, kam to můžu dát. Nevím, ale už to rychle dávej radši, jo? Někam už to dávej rychle. Jo. Teďka už oni dali pěstovky! Ty vole, čumte na to, oni tam oni pic. Dobrý, tak očividně toho asi budeme potřebovat dát jako celkem blízkou sebe, protože jako já je tam sice jako mrsknu, ale není to ono. Ale to nevadí, já si myslím, že Venda je domrská. Celkem jako dobře, i sám. Oh, ježiši, jaká zbožňu, když máte nějakou tu waveku a máte tam ten čas, kdy se můžete zorientovat, že jo, minule jsem si na to stěžovala u jiného tower defenseu, tady je skvělý, že to, ježiš, je tak super, škoda, že nechodí třeba nějaký panáčkové se zadkem, maně bych si představovala, jak je plesknete po tom zadku. Dobře, asi mám dost divnou fantazii, ale přesně to by se mi líbilo. To teda máš, no. Nicméně, já už jsem teda jednu tu, jsem i tady tu, už jsem level upnul jednou, okay. Takže super, už jako dává větší damage. Oproti tam tomu, já se podívám, jo, dává vlastně o 100% víc damage dává, no, takže to je super. To je celkem dobrý. Čum, co má on? Shape homie. To je fakt divný. To je, a proč proti nám jdou, prosím ti, nějaký... smajelíci. No, jo. Jenž takový jako retardovaný smajelíci. To nevadí. Jsou fakt divný, no. Trošku jako retard. Ale zatím zvládáme, zatím úplně funguje. Zatím zvládáme, koukám na to, že máme waveku 4, můžeme dávat i skip nebo autoskip, píše tady je. Já jsem teda už tyhle ty dvě vepředu taky trošku upgradela, zatím myslím si, že dobrý. Teda trošku mi chybí to, že v lobby tam byla hudba a tady hudbu nemáme. Sice máme sem tam, jako slyšíte tam ty coiny, možná vy asi ne, já to třeba slyším. Tím pádem já to dám možná trošku na ne, na stovku, na dva. A slyšíte tam jako ty coiny, jak tam někdy prostě jsou a to plesknutí, budiš. Ale jako hudba by se mi vcelku i tady líbila, nebo bylo by to vcelku jako fajn. Tuhle to už mám na level 2. Slyšíš tam host to pořádné pleskando. Plesknutí. No jako bylo by lepší, kdyby bylo lepší, ale to nevadí. Trošku, co si říkám, že je takový naprd, že jasně, už vidím, jak můžete rozeznat to, co je vaše, co ne. Možná je to trošku nepraktický, jo. Že jo, asi jako nějaký kolečka nebo tak by se mi asi líbily víc. Tady bohužel vždycky máte vidět, že jako vidíte to tady prostě pod tím názvem, tak tam máte teda komu teda ten daný člověk jakoby patří, ale jako dobrý... Myslím si, že dobrý, jasný. Upgrady máme teda jenom na level 3 je max, mám damage 100, cooldown 0,5 a range 10, což je celkem jako dobrý na to, že to je jako první ta pleskací holka, kterou vůbec máme a jakože, jako zas tak špatná není, myslím si. Vůbec nevím... Řekla, že první pleskací holka, bože. Jako, co si budeme, i tohle ten podle mě je možná druhý, který můžete jako dostat za tu tower, kterou můžete vlastně používat. A možná je dost možný, to je divný, že jako asi tam budou většina těch postav, který jenom pleskají, což je celkem dobrý. Aspoň nemáte takové to nutkání, jak ty tower jako střílej u třeba klasického tower defenseu, nebo toho nejznámějšího, tak tam jako hlavně střílej, ale ono už to je pak jako takový náročný na ty uši. Tady to je takový celkem jako míru milovný. jako jo, no, prosím tě, teď jdou proti nám kuželky, nebo co to je, červený? Jo, vypadá to jako kuželky, ale ta jako čepička nahoře se tak divně klinká, jak kdyby byla z nějakého žela, jo. Nevím, no. Já mám celkem, já už mám 1500 a dál to prostě nejde, tak proč jsem je tam dávala? Teď si říkám, no, nevadím. Nevadí, aspoň bude mít ten začátek celkem obrněný, ale potom jestli bude nějaký boss, tak třeba projde dál, viď? To je taky pravda, já to teda tak
taky jsem takhle jako mrskla víc, aby se tady, bohužel tady už to dávat, i když jako, a mě i sem, že jo, vejde se tam, teďka teda potřebuji 300. Nějaký měsíc! Počkej, je? A jo, ježiš, to je hustý, jak se kutálí, čum to na to. Je, teda musí se nechat, že bych řekla, že to je dost roztomilý, jak to má ty oči veliký a tu pusu, takže řekneme takový mírumilovný tower defense pro děti, který je prostě takový roztomilej, mi řekla. Rozhodně se mi to líbí. Rozhodně, jako asi mít děti, řekla bych, jako jich těch 8 let, tak bych mu tohleto přesně doporučila. Jo, tohle klidně hrají na počítači, není to o tom, že by tam někdo nevím, něco, co je prostě ani hlasitý, vlastně to taky jaký hezký. No je to hezký, co si bude. Je, hvězdičky. Je, ahoj hvězdičky, tyjo, cool. A jinak, jestli jsi všimla, tak týpek už to lívnul, jo, už tady jsme jenom my dva. My to zvládáme, Vendo. Já teda možná radši budu pokračovat dál s... Ani nevím, kolik těch tavar můžeme mít, jako. To já taky už... ne, nevím, no. Musíme jako dávat si pozor, no. Prostě budu nakupovat dál, jo. Vždycky to dáme vlastně na ten třetí level, že jo. Prostě vymaxujeme to a čus. Ale mám tady obrněný vždycky ty kraje, nebo ty rohy. No jasně. Zatím úplně v pohodě, no, ty hvězdičky už jsou takový silnější, už mají 2500 HP. Koukala jsem na to, ježiš, tady ještě může, to je tak jako divný místa, tady můžeme občas dávat, ale dobrý. Ježiš je hustý, jak oni všechny ty tavory mají, i takhle jako, nebo ta postava, má pokrčený ty ruce, teda nohy, a takhle i ty ruce, jak jsou jako připraveny s těma boxerkama, jo. Takže dobrý. Myslela jsi s tou nataženou dlaní. Co, s nataženou dlaní? No, že jsi říkala, že je připravená s boxerkama, ale oni mají přece pleskandur, že mají dlaň, že jo? Jo, pravda, no ale jako, pardon, tak mají to jako v pěsti daný, že jo, ty ruce, jakože to, a jenom tu pravou, tu modrou jenom používají. Třísk a třísk. Mě můžou dělat tak jako oběma, to by bylo možná efektivnější. Že to by byl dobrý upgrade, no, ale nevadí. To by bylo celkem efektivnější. Jako pravda, ten upgrade by byl cool, kdyby něco takovýhle bylo u nějaký. Ha, to je hustý. Což asi podle mě není, ale to nevadí. Hele, uvidíme, jako no. Dva rohy mám velice dobře udělaný. Tak super. Hele, já jsem chtěl říct, že uvidíme, kolik bude vejvek, ale zatím to teda vypadá na to, že by možná mohl být 15 vejvek, jo, ale uvidíme. Tak je pravda, máme easy mod, takže bychom to měli dát i s prstem v nose, že jo, když se to tak vezmeme. Ale to teda dělat nebudu, ani vy to nedělejte. Takhle, když se na to podíváme, takže máme 500 má naše base, jasný exit tam je. Celkem dlouhá i trať, takže vlastně máte fakt velkou šanci, jak, jako, že byste to zvládli. Teoreticky, když byste to hráli v 5 kámoších, tak je celkem fajn, že každý si zabere nějaký ten roh a vlastně máli jste ráno. To je pravda, no. Ale ty cuby dávám úplně s přehledem, takže pohoda. Počkej, ona vlastně už 15. wavka je, koukám, takže možná to vypadá, že to bude už opravdu finále, ale to uvidíme. Jo, asi jo. Teďka si nejsem jistá, jestli záleží na tom, že když tu tavr nějak postavíte, tak jestli záleží na tom, kam je otočená, zda bude jako třískat i tak. A myslím si, že to je úplně totálně jedno, hele. Ale protože jako sama... otáčet ji jako můžem, víte, tak jako... Jo, tak ok, no, nevím. Máme ale další stejně waveku. Furt ještě jedem dál, ty jo. Tak typujeme 20. Ježíš, já jsem se tady sekla. Těch 20, ale už je reálný. Je, že... Jo, to jo, to jo, to jo. Jo, jinak otočej se vždycky. No jasně, teď jo, v pohodě. Dobrý. Já a už nemůžu dát další tower. Nemůžu víc jak 20 od té dané určité. Jo, takže já mám komplet všechno. A teď už jenom mě zbývá jenom teda koukat a doufat v to, že už to dáme. Už jenom koukat a čekat, je jasný. Jo, no, já už taky. Máme jich tady opravdu jako ale hodně. Máme jich tady hodně, já si myslím, že bychom to jako měli dát, že jo. Marky, máme tady 20. waveku, tak co myslíš, bude to poslední nebo ne? Ale jako já bych čekala, že už jako jo. Že už jako jo, že jako většinou se nám dostanou maximálně sem, kde stojím a jako dál už to moc jako neprojde, jo. Že většinou tady to prostě ty holky zabijou a čus. Takže no, myslím si, nebo možná i doufám, aby to už byl konec, už je to takový dlouhý, protože vlastně se nám fakt dál jako nedostanou, aby jsme byli třeba ve stresu nebo tak vůbec. Zvládáme to holc s přehledem. Ha, tady máme holidog. To by možná mohl být boss. Jezevčík. Chtěla bych nějakou dramatickou hudbu, ježiš, on má kolik to má bočí, prosím tě. A jednou hlavní. Nevím, asi? Je to šílený. Jo? Máme! 70 jsme dostali.
Easy, krása, ježiš, to je tak roztomilý. A koukneme se možná do lobíčka, prozkoumáme víc to lobíčko, máme tady i dárky, což je taky cool, získala se 20 coinů, pak že pokaždý dostanete jako furt větší a větší. Cio, 107 minut, no to určitě. Ježišmarek, a my jsme se mi mohli podívat, řekněme, že tady možná, tady po těch vůbec schodech. Asi jo, hele, open, no. Open, tady je nějaký vajíčko, open egg, jedno, to je exkluziv, to je za Robuxy. Ne, tak to ne, tak v shopu? Myslíš si jakože v klasickém shopu? Já teď nevím, kde si můžeš něco koupit. Máme tady nějaký boosty, já mám jeden, dobrý, to nás celku nezajímá. Samon, už to vidím, sorry, já jsem byl slepej, kde seš? Jo, vidím tě. Jo, tady, Samon. A za stováka je jedno, mám prosím tě 510. Barak, kde vidím ty coiny? Jo, tady, 430 mám. No, dobře. Tak koupíme. Uncommon mám nějakou Doll Girl. To jsem taky dostal. Druhou. Ano. Pink Tink. To taky mám. Růžová věc. Zase holku a ještě a zase holku. Skvělý, protože... Bohužel takový, ta legendární, ta vypadá hodně hustě. Inventář, možná si to rovnou equipneme, ať na to nezapomeneme, že jo. Rozhodně, pokud se vám to bude líbit, tak dali bychom jako klidně další kolo. Nežiny celkem mě zajímá, kvůli tomu, že to ty jako tower jsou celkem zajímavý, si myslím. Takže to asi stojí i za zkoušku. Samozřejmě záleží na vás, ale budete to mít rozhodně v popisku videjka. My se uvidíme u dalšího videjka či pokračování, že jo. Já si myslím ale, že bychom si to možná ještě s Vendou zahráli, protože vypadá to v celku zajímavě. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.